Cůhody, největší svátek v roku. Na šoha je s děvčícama je se radost podívat. Muziky vyhrávají, sklenky zvoní, vína v bečkách ubývá, krev se rozohňuje. Strýc Mrňůs, známý Vrták a Brbloň, mašírují přes dědinu do hospody. Byli kdysi radním. Lidé o nich říkali, že jsou jak panský koblih. Nafúklý a prázdný. Donď a Došenku sedli si na lavku proti dveřám, aby na všeckých viděli. Hnedka si poručili čtvrtku vína, na to vtáčka Halůzkovej, potom zase je čtvrtku a osmičku z prostej a už čučali jak žaba z kýšky. V tu chvílu se Došenku vrnula partia šohajů a že už měli také nakoupené, tož břeskali jak kočky v máji. Mrňů zvraštili hubu, že měli obočí až do půl nosa a zahučali. Na co je? Kdo má ten řev tady počúvat? Francek Pagáčů se smíkem vykříkl. Strýčku, lesti vám to vadí, tož si budete mose sednout na uši. Mrňůz jak hromem trefený zařvali. Co vy, co páni, já vám ukážu, kde je Mrňůz. A už zapakujte, či si myslíte, že jsem uši vyhrál v lutrí. Strýc zapomněli, že také byli kdysi mladí. A toto bylo horší, jak pichnout do šršního hnízda. Chlapčíska se načepířili jako rocaní. To tak, zavrtat do slováckých šohajů a ještě k tomu vhody. Ledvá to jste jí zdořekli, Janek Kopálu, známý biják, zavískl, že se lampa u stropu rozhůpala a zařval. Šířlový, hláše! Strýc Mrňůz došli k Jankovi, chytili ho za vyšívanou košulu až kubli. Kde si u lémečka plátno zapraščalo. To byla druhá chyba, kterou strýc udělali, ale to neměli. Janek zavrzal zubama, zasakroval jak propustěný kostelník a lí strýca po hubě. Ten béklí a koza spadli pod stůl. V tem se rozletěly dveře a do šenku vletěl jak drak syn starého Mrňůsa Jura. Strýc zvíhaja se ze zemí a drža si škraň zaskřehotali. Jurko, ten somárňa liščil, vyrovnaj se s ním, snad nenecháš mlátit tatu. Jura si vyhrnul rukávy, nadul se jak krmná hus, aby Janka zastrašil břeskl. Co ty, pajtášu zaschňůřený, ty budeš být mojeho oca, že ho nepleštíš ještě jednou. Janek sa ušklébl, jedno oko přivřel, jak kdyby mířil flintu a bez řečí bát strýca. Hnedka je leželi na zemi po druhej. Jurku jenom ošlahl větr, lebo Janek měl ruku jak uhlarskou lopatu. Jura pomohl tatíčkovi na nohy a ještě jednou zúfalým hlasem vykříkl. Že ho nepleští, že ještě jednou. Jankovi vyletěla ruka jak semafor a Mrňůz dostali takou, že vletěli oknem do kuželně. Jurka pozbíral tatíčka, který měli oči vypleštěné, jak kdyby na nich spadla mlatevňa, a šuškál jim do ucha. Tati, pojďte dom, on by vás zabil. Strýc už po cestě fantazírovali. Vyprávěl Jankovi, že jak zapříhali kobylu, tož jich kopla do hlavy. Když už byl s tatíčkem hodný kus cesty, utěšovali. Tatíčku, nic se nebojte, však já těmu Slivoňovi ukážu. Až půjde kolem našeho, šibálí mu urazím a hrtáním zakrutím jak slépce po tvoře blbej. Potom seděl v humně na žentůře, hlavu v dlaňách a přemýšlel o pomstě. Hody končily. Husy dojezené, víno vypité a dýmu v hospodě tolej, že už lampu nebylo vidět. Rukávce už nebyly ani naškrobené, ani bílé a horko jak v udírni. Bylo jaksi kolem půlnoci, kdy se do stínu k hospodě došůrla tajemná postava. Jura. Byl přilepený na stěně, zuby zaťaté a v ruce palésku od plota. Čekal na Jana. S krkem natahnutým nahlédal přes zarosené okno a cedil přes zuby. No, jenom tancuj, Janíčku, tancuj. Však ty dotancuješ. A potom ti já zahraju, že ti budou gatě malé. Jenom dočkaj. Dohráli a už vidí Janka, jak jde ke dveřám. Glocek bzúkl luftem a říz po hlavě, jenom to zadunělo.
Ale joj, zle je, Jurko, máš smolu. Lať dopadla na hlavu kmocháčka obrůčky, který vyšli z hospody před Jankem. Ještě štěstí, že paléska dopadla na tvrdou slováckou hlavu, který se až na menší guču nic nestal. Když se kmocháček dověděli, že to patřilo Jankovi, tož to Jurkovi odpustili. Ale k soudu přece jenom došlo. Janek se hájil, a také mu to všetci dosvědčili, že tu první facku dostali mrňů za rozkubnutou košulu a že jim nadávali. No a ty ostatní, že Jura pro tatíčka chtěl. Ale nic nepomohlo. Dali mu na týden celé zaopatření.